Čuse, jsem švedej kát, dneskuji švedej kus z našeho Minecraftu, dneska je tady jsou maky. Čusí. Teda nevím, kde je mu teďko schovaná, ale nicméně dneska lidi si zahráme po dlouhý době nějaký minihry, máme tady konkrétně teda hide and seek na Hiveu a jdeme se teda mu teďko schovávat za nějaký bloky. Maky, za co se schováváš? Já jsem kabel. Já jsem, prosím tě, já vůbec nevím, jaký ten oranžový blok, ale problém je v tom, že... Já že doufám, mě hned najdou. Já si myslím, že by mě tady reálně nemuseli najít, nebo uvidíme, protože on jako, no, když ono to je taky trošičku nápadný, jo, uvidíme. Jinak, koukám, že docela tenhle ten server prošel celkem velkýma úpravama, že dokonce nahoře vidíte, kde sakra, už tě našla. Kolik lidí teďko chytá, máte tam čas, máte tam kolik lidí i se dokonce co schovává, a nevím, co to je ten poťák nahoře, vidíš to, Maky? Poťák. No. Ne. Já vůbec nevím, co ten poťák třeba je, no. No, nevadí, doufám, že teďko nikdo neviděl ten tón, nicméně samozřejmě lidi, pokud byste chtěli další pokračování, čování třeba z toho The Hide and Seeku s Maky, to už hoďte like. Hendo, kde seš? Nepovím. A vidíš mě? Ne. Cože? To je ten největší problém, že já vidím jenom Nicky, ale oni jsem jsou... daleko, blízko. Já právě vůbec nevidím tvůj Nick, to je ten nejhorší, jo? Kecáš. Já fakt nevidím já tvůj Nick. Já ti nebudu věřit, ty jsi určitě někde strašně blízko. Teďko už jsem Makinu viděl. Teďko už Makinu vidím ten Nick, ale říkat jí nic nebudu. Ty potvoro. ne, ani žádný přihořívá takovýhle blbosti ti říkat nebudu. Jednou, že prostě ti řeknu jenom, že tě vidím. Ale dobře. Neřeknu ti, jaký blok jsem. Oranžový blok. Nic mi to už říkal. Sakra. Nevadí. OK, ale jak v pohodě, jak tam myslím, že tady tyhle ty nahoře ty poťáky, ty zelený, tak si myslím, že vlastně nejspíš budou to ty body za ty tonty. Takže. Jo, zase je to nevím, možný. Možná za ty body za ty tonty možná získáme jakoby další nějaký jako bonusy potom na skiny, nebo nevím. Na to jsem celkem zvědavej potom, no. Jinak Maky hezky lezeš nahoru, no. Že jo? Jo, přesně. Krásně tam lezeš, no. Ani reálně nevím, co tam je, takže jako je možný, že tam jako nic nenajdeš, jo. No, ta typka je nahoře. Už jenom tři lidi se schovávají, jo? Takže by to mohlo být fajn. Ne, žádný fajn, tady jsi, že jo? Nejseš. Počkej, dobrý. Ty krása vůbec o mě nevěděla. Nějaká holka, ne ty, Maky, jo? Aha. Já myslím, že fakt je nás tady strašně moc. Vše debilita. Dobře, už jsou poslední dva jenom, jo? Už jenom poslední dva. Mílej a ty. Ty kráso. Jako marbo. Jako já bych vám hodil klidně tóny, aby se tím jako nebál, jo, ale ne. Zmetek jeden, ne! Našel tě? Jo. Kráso. Jak to poznal? Jsem si, že spíš jenom to jako jen random prostě fláknul do něčeho. Jo, asi jo. To je zmetek. Já to vím, jak to poznáte, co máte hledat. Co? Vy no, to máte... ale co to tam ukazuje, no. No, to jsem třeba teďko reálně nevěděl, že to jako co přesně máte hledat, no tak... Tam bylo i předtím. Já už to právě nepamatuju. Jaha, tak to pak to právě nepamatuju. No nevadí, tak jo, tak teda jeden kvarc musíme někde najít, že to bude trošičku už problém. Máme na to sice minutu a půl, ale teda jeden kvarc, no, potěš pán Bůh. To já teďko nevím, to bude těžký. No, vůbec taky nevím. Dobře, ono. Jakože vypadá to, že asi Maky nic nechytnem. Asi ne. Jako, já teda jako ten kvas nemůžu vůbec nikde najít a to jsem prošel teda docela dost těch bloků. To jo, já taky. Ale tak nevadí. Nevadí. Ale půjdeme rovnou do nějaký další hry. Ježiš, má ty emotikony nahoře, bože. Rovnou dej close overview a jinak teda bychom si mohli tam dát samozřejmě nějakou tu další mapu třeba vybrat. Třeba tam teďko jsou nějaký přidaný nový, já už vůbec ani reálně nevím, co tam je nový, jo. Vote for map. Chinatown, Madhouse, Kingston, Nexus, Talaveria. Hele, možná dáme Talaveru. Zkuste tu Talaveru. Jo, já tam ještě nejsem, ale v pohodě. Dobře. A já si dám Your Locker, já si skvěle vyberu nějaký nový věci. A tady mám ty robotí oči, ale hlavně jiný blok bych si jako rád dal. Teda pokud by se mi samozřejmě mohl vybrat, to ani nikde není. A teď si můžu vybrat blok. Je teda ta mapa Talavera, jak jsem jí chtěl, ale vůbec ráno nevím, co si mám dát. Jungle plenky. Já budu jungle plenky. Dobře. Co seš ty? Já nevím. Ty jsi se ještě nepřipojila? Ne, až teďka. WTF? A nevím, co jsem. Jo, zase stone. Já jsem plenky. Tak já nevím, kam se s těma plenkama ty krásu schováme. No to já nevím, kam se schovám se stonem. Nevadí. Myslím si, že to bude jako těžký najít, jo. Jako hodně těžký? No, jako ty jo, že mě nenajdou. Krása, oni už tam pobíhají. Kurňa, plenky, kam s nima? A tady by to šlo možná. Tady bych mohl hezky zapadnout. Jo, já už tady jako kempím, sice sem vůbec jako nepatřím, ale někde jsem schovaná.
Dobře, já taky právě, Ečko. A už rovnou budu dávat i ty tonty. To jsem už dala. Jo? A dej možná ten nejlepší. No ten jsem už taky dala. Lama balún. Ano. Hezký lamu. A ano, je to ten poťák. Dobře, ale to by mě právě celkem zajímalo, k čemu ty pointy jsou, protože mi to zatím teda moc jako nepřišlo, jakože... No jenom, že budeš MVP. Aha. Kdy to bylo i minule, že opravdu tam stojíš těch třech. Já si právě vůbec nepamatuju. Ježíši Maria. No Maki na to asi hraje víc. Jo. Dobře, ne, no. Jako... Jinak jako nevidím ještě žádný nick. Já teda taky nevidím nic. Podle mě ten týpek, který jedinej... Já už ho vidím. Už taky. Počkej, možná jsme někde blízko spolu. Myslíš, o co seš? Já jsem prosím tě, no plenky. Joha. No těch tady je celkem dost. Jungle plenky jsem. Takže jako uvidíme, no. Zatím teďka teda... lamu? Teďka byla lama. Neviděl jsem lamu. Tak smůla. A počkej, teď uvidíš za chvilku lamu. Vidíš? Ne. No tak vidíš, no. Tak jsme asi v jiném baráku. Ale ten týpek, já ho vidím, jo. Já už za ním, je, Maky, ty bloky za ním, ale koukej to. Já už to nevidím. Já tam nejsem, já to nevidím. Počkej, to chci vidět. Já jsem vyskočil kvůli tomu odvaký s mečem. Má všechny bloky za ním běžej. Jaj, chudink. Reálně prostě on tady běhá, všichni ho naháněj. Já to nevidím. To je normálně lidi převrat. Tak jo, už to vidím. Jo, kde seš? Ty jaký jsi vyskočila? Ne. Třeba ty bloky s těma mečema. Maky, vyskoč, pojď. Nejdu. Pojď za náma. Nejdu. Jdem ho morbovat tady. Chudinka, ježiši, kolik jich tady je. No pojď, vážej, fakej, do něj. Myslím si, že vodnosti jemu se asi nic nemůže stát. Ne, já si dávám lamu. Teďka jste v té místnosti, kde jsem já, no. Jo? Jo. Vidíš ho, jako prostě jo, všichni po něm. My jsme ho zabili! No, teď to se dá, no. A kdeže seš ty? No, vidím tě. A kde seš? Ty máš ale červený oči. Co jsi zablok? Tady jsem. Vidíš můj mečík, nebo ne? Ne. Teďka? Tady jsem. Teďka jsem vyskočila. Jo! Já jako ho nevidím. Jo, aha, už jsme spolu. Já ti jdu pomoct, no. Dobře, jde ho flákat, pojď. Zabijem ho, pojď, zab ho. Ne, Maki, ne. Já jsem ho aspoň zabil, aspoň něco. Aspoň jich je tady už víc. A jo no, to aspoň pravda, aspoň nej nuda. Já se schovám tady, protože teď vypadá, že by to mohlo být fajn. Tak, já bych tam musel dávat nějak jako extra jako vědět úplně. Já vůbec nevím, kam jsem před ním šla. Nech bych tě šla zabít. No tady mám nějakou holku, zrovna nějaká ta L. Brown. Prosím tě, nechoď hlavně ke mně, jo? Pocem. Běž pryč. Dobrý, nikoho jsme zabili. Kohože? Co? Ne, nikdo tady u mě není, Ječko. Nevím, co jsi říkal. Ne. Já nevím, fakt suverénně nevím, kde jsem byla. No. Jo, tady jsem byla. No, tady přesně. Takže, kde je blok navíc? Není. Tady je blok navíc. Co tě nemá, tam nic není navíc. Ale je tady určitě něco navíc. Ne. Jo, venku nebo vevnitř seš. Nejsem nikde. Ale seš. Slyšela jsi prasátko? Jo, slyšela jsem prasátko. Takže, Vašku, vidíš mě? Ne. Jak to, že mě nevidíš? No nevidím. Ty bys mě měl vidět. Já tě vidím přes stěnu. Přes stěnu? Teda, možná až teď. Prasátko, kde jsi byl? Já jsem myslel, že to Makyně dojde, ale dobře. Až teď, já vím, že jsi nahoře. Až teď. Ahoj. A kde seš? Tady. Jaha. To mě ani nenapadlo, že tam nějaký blok chybí. No právě já jsem toho využil, že to vypadá jako fakt úplně totálně přesně jako, aby to tam krásně do toho zapadlo. Oh, nevadí. Super, to se celkem povedlo. OK, dáme rovnou další nějakou mapu. Osobně tato mapa, která tam byla, tak myslím, že tu jsme ještě nehráli předtím, takže ha, nice. Mě se to načetlo. OK, tak dáme nějakou další mapu, mohli bychom na ten Madhouse. To by mě celkem zajímalo, jestli to schválně nebude nějaký úplně totálně šílený rozborcený barák třeba. Nevím, teď otázka. A jinak, Maki, jaký máš level nahoře? Nevím. Mě tam ukázalo, že mám level 8 z 20, vůbec nevím, kde jsem to sebral. Jinak, já půjdu asi za tohle, já nevím. Jsem šel za cobblestone. Ukázalo se ti to? Level máš ten, ne? Kde jsou ty? Ne, jaký blok, jestli se ti ukázal? Jo, to se mi ukázalo. Počkej, ale už to zase nevím, já už vím, co jsem. Tenhle ten Madhouse, ta mapa vypadá celkem hustě. Půjdu asi sem, reálně. To vypadá, jo, no pokud tam nebude vidět to světlo, že můj blok je světlejší, tak by to mohlo být. Jaj, ale ono to tak vypadá. Normálně? No. To si děláš srandu, ne? No, jakože je světlejší, že jo? To ne. Nebo nevím, jak to vidí oni, ale já to vidím, že je to světlejší. Sakra. A že to není ani tak vysoký. Sakra. No tak to uvidíme, no. Jestli mě najdou, tak aspoň budu hledat a nebudu celou dobu se schovávat, no. Jinak já už jsem použil lamu. Já ne, protože mi tady chodí lidi. No tak to právě musíš využít, ne? Ne. Že jako aspoň si tě někdo všimne. No to je, ne. Kámo, ten týpek ale kouká po těch...
teď, no, tak teďka jsem mrtvá. Jo. Tak nejsem. Ty vogo, a přitom teďka flákal do všech. Do všech kromě. Jaký nervy. Ale... Já bych chtěla dát tu lamu, ale on je furt tady. Je celkem škoda to, že nemůžete jakoby spektatovat. Kdybyste třeba na někoho si hodili spectate, abyste aspoň viděli, kde třeba někdo je, jo. I když samozřejmě hrajete, jo. Ale prostě bylo by to fajn. Dala jsem lamu. No, aspoň se koukat po mapě nebo něco takového. Já jo, se taky takový, aby si jako zabil nudu, viď. Jo, přesně, jenom prostě koukat jen tak jako, no. Já doufám, že nikdo neviděl teď tady ten výbuch té lamy, no. To doufám. Mě tady furt nějaký kluk, tady no. Tříská úplně do všeho. Aha. Takže dobrý, ale jde zase pryč. Asi jako zkontroloval ty bloky, tak zase může v klidu odejít. Já tady mám nějakýho týpka, který se jmenuje Styl Oregano, takže evidentně asi má rád oregano. U mě je nějaký marker 4. Dobře. Ký squicky marker 4. Takový tak quicky mart, jo. Quicky ale... mart. Furt tady, jaha, podle mě vůbec neví, jak hrát. No je to možný, no. Ne, on čumí na mě. Oh, a jenom, hele, to je makousek. Ne, zase odešel, ale chtěla bych zase použít lamu, jenže zase v té místnosti, že jo. Já jsem teď použil lamu, a protože tady právě furt stále nikoho nemám, takže díky bohu za to teda. A odpojil se. Týpek se super. Odpojil. Takže lama. Ne, on se zase připojil. No tak teďka nevím, co jsem dala momentálně. Tak uvidíš. Něco za málo, protože jsem to dala jenom za 6. Ty kraso. Makina má fakt jako teďko neštěstí tam. Nevím, kde se schovala. Asi někde venku na prostranství, ne? Ne, jsem právě vevnitř. Aha, no já jsem úplně totálně ústupu, jo, pro info. Nějakýho a baráku. A furt tady je ty vogo, vysmahni. Vysmahni. A když to není von, tak je to někdo jiný. Já furt čekám na to, až se mi to reset nějak teda tlamu. Dělej, nikdo tu není, teď můžu. Já jsem teďka dala oheň a možná to byla chyba. Ne, dobrý. Jo, dobrý. Jo. Ha, já myslím, že to ten přesně ten týpek, co tady furt běhá, takže to viděl. Ale v pohodě. Já doufám, že to neviděl nikdo, teďko. Ale zatím jako teda nikdo si nevšiml toho mýho bloku, takže možná jako světlejší není. Asi třeba ne. To, že je světlejší, právě vidí jenom ty lidi, co se za to schovávají. Je to možný. Jo, to by bylo jako super, co si budem, ale no uvidíme, ještě minuta 16. Ty vogo, teďka bych zase chtěla něco dát, ale zase tady nikdo je. Ale pozor, nějaký brown, ne. Kurňa, utíkám pryč, rychle, on je za mnou ta ženská. To si děláš legraci, bože, vypadni, počkej, vážně, budeš kempit, ona kempí zmetek jeden. A já jsem jim uzdrhnul. Kde, Maki, aspoň mi uvidíš možná, kde seš teda? Jo, teďka asi okolo mě asi proběžel. Jo? Kablstonce, že jo? Jo. No, tak jo. Tady běhající kablstone prostě, no. Tady tudy, hezky, schovávačka, okej. Okay. Dobrý nápad. Dobrý. Ty pokud teďka jsem dala tu lamu a ten týpek byl vedle mě. Jo? Přímo přede mnou. A dobrý, nevšiml si toho. Ale já možná, pokud vydržím těch pár sekund, ještě 19 sekund, pokud vydržím, tak možná přežiju. Já se snažím prostě to tady obíhat, jak nejvíc to jde. Kolik máš poušnů? Poťáku 72. Ty vogič, to je fakt hodně. Viď? Ještě ta brownová zase, bože můj! Ne, umřeš. 4 sekundy! Umřel jsi přímo přede mnou. Ty si jak srandu? Ne. Tyka jsou 4 sekundy, má se tam ta brownová musela ukázat. Jo, a umřel jsi krásně přede mnou. Váže tam seš. Oh, hustý. Makino. No. Neštvi mě. Dobré lidi, dáme si ještě tam poslední. Tam seš taky. Kde? A jo, vidíš, most round points, super. Tak jo, dáme si ještě poslední hru, dáme si poslední mapu a jo, uvidíme, jakou nám vyberou. Town Square, Gold Rush, nemocnici dáme. Ok. Tak já zase se schovám, jakož teda kvarc si myslím, že asi bude nejlepší možná. Nevím. Protože vem si kvarc a v nemocnici, kde je všechno bílý. A teďka tam nebude žádný. Teď všechno v černý. Je, já nevím, co jsem si dala do pržice. Nevadí. Ok, tak jdeme na to, já se teda jdu někam schovat. Vypadá to teda, že hodně lidí je teda za kvarc, jo? Takže to možná bude jakože problém, no ale uvidíme. Čekej. Jo, vlastně na začátku jsme měli taky tu nemocnici, jak to teda vypadá. Jo. Tak, já jsem schovaný. Já jsem taky schovaná. Jo, a co máš ty? Já jsem list. List? List. Dobře, mi teď pobíhal kvarc s nějakou čepičkou. Ne. To se hrozně líbí, jak prostě tady v té minihře přijel na tom sedu. Máš ty očička. Nožičky. A i tady nějaký helmičky, prostě, to je prostě pecka. Klon, jo. Jo, vidím. Okej, okay. Mám zatím první lemu za sebou a klona u sebe. Zase mi tady chodí nějaký blok. Fakt? Jo, a zase to kvarc. Nic.
Ježišmarja. Mě jsou celkem daleko. Jste prostě prochází a dokonce měl v ruce ten meč. Byl připravený na všechno. No, já jako jediný tři lidi teda vidím dole, furt neustále jako tam jen tak jako, že pobíhají. Ještě pozor, kdy mi jsem přišel dokonce Andezit s brejlema, kouzelnickou čapkou. Jo, ten tady jsem taky viděl, ale hned na začátku jenom. To je pecký prostě, hej. To je topka. A bože můj. No a jako furt vidím tři lidi, jo. Jo, pozor, přišel už dokonce Kvarc. Teďko čtyři, teď tam předtím byl tři. A teďka jsem vlastně spawnul u mě. Lucky Paquito je tady kousek Punturny, ode mě. Punturny. Jo, a já teďkom to vidím, jak tady, jo, ne, nepřitahuj ho ke mně. Je to v cajku, dobrý. No, Andezit se schoval. A dáváš vůbec nějaký ty? Klon je u mě, přímo u mě. Jo. Kudy ses tady objevil? Pozor, týpek tady je. Aha. A zase jdu pryč, takže pohodička jako. Já si nestěžu, já tady nemusím vlastně nic dělat zase. Počkej, proč mi se mnou teďko dva, ne? Já nevím, já tady mám toho klona ve vodě. Chápeš to, že on, nevím, jestli se koupe nebo nevím, trochu to tak vypadá. No fakt furt v té vodě chodí nahoru a dolů, nevím. Ale já bych nejradši chtěla dát jako další věc, což nemůžu. Jo, no já teda taky teď nemůžu, hlavně kvůli tomu času. Ale já tady teďko mám dva týpky, který tam jako neustále jako pobíhají. Jo, teďko tady nějaký další. Mm-hmm. Fakt úžasný. Tady teďka někoho zabíjej. Jo, a ten klon se zabíjí. Co? Je pod vodou, topí se. Aha, takže blbec. Jo. Tak vypadni, běž pryč, ale... Právě umřel. Běž pryč. Klon se opět spawnul. Dobře. A jde opět do vody. Co s tím klonem je? Já nevím, zase je ve vodě, jo? Dobrý, já už teďku můžu dát konečně nějaký to, taunt. Hodil jsem hezky lamu. Protože všichni už odešli, takže krása. Ještě 40 sekund vydržet. Já tady mám furt toho klona. Maki a její klon, no. Tyhle, ale aspoň, kdybych aspoň něco mohla dát. A, odchází. Odchází, pozor. Odchází, musím kontrolovat. Ne, už sem jde zase nějaká Lucka. Lucka? Ne, to je Luky pod Paquito, vole, nějaká Lucka. Tak promiň. Lucky, no. Lucky a Lucka, to je rozdíl. To je pš. Velký rozdíl, viď? Ale není. OK, 10 sekund, já si myslím, že jsme vyhráli, já se hejbat nebudu, protože možná budu ten, co jako se nejdéle schovává, samozřejmě může to být i Makina, ale uvidíme. Třeba ne. Schválně, kdo to teda vyhraje teďko? Maki, cože? Maki tam je! Mě by zajímalo, jak dlouho já jsem se schovával třeba, to se mi tady zrovna třeba neukazuje. No, nevadí. Tak jo lidi, tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like, my se uvidíme ještě někdy příště, už zase dalších nějakých jiných miniher, to zase s Makinou. Tak jo, mějte se zatím, čus. Čus. Kurňa, utíkáme!